Andreji, tak dneska je tvůj velký den. Vyšla tvoje nová kniha, Noční obloha. A dá se říct, že svým obsahem je unikátní. Co všechno v ní najdeme? No, je pravda, že Noční obloha je hodně rozsáhlé téma. Já jsem chtěl, aby v knize bylo pokud možno všechno nejdůležitější na jednom místě. To znamená, najdete zde třeba techniky, jak fotit mléčnou dráhu, souhvězdí, padající meteority, zatmění slunce, měsíce, polární záře a další věci. To zní dobře. No, musím říct, že ani v angličtině si nemyslím, že něco tak rozsáhlého vlastně dal někdo dohromady. A většina těch fotek je ze Šumavy, ale jsou zde i fotky třeba s Atakami v Chile, z Himaláje, nebo třeba z Namíbie a Islandu. Tak teď už jenom se zeptat, kde se dá koupit a za kolik? No, já ještě nemám. Vidíte, že tady držím vlastně jenom obrázek, ale už dneska v Zoner Pressu je možné online knihu zakoupit a po dobu, když jsou zavřená knihkupectví z důvodu covidu, Zoner nabízí výbornou cenu, slevu 30%, 349 korun. No, tak to je super. Pak už vlastně bude sleva jenom 10%. Takže to může být dobrý dárek pod strameček. No, my se těšíme, až nám kniha přijde do redakce. A až tady bude, tak slibujeme, že s Andrejem probereme jednotlivé kapitoly. Tak ahoj v covidu, mějte se krásně. Čau a čau na Šumavě.